Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na tu pěknou botu. Jedná se o BCčkou pohorku od společnosti Alfa a jmenuje se Walking Air. Jdeme na to. Společnost Alfa jsme se tady už krátce představili v takovém videu, nahoře fíčku vám když tak nechám odkaz a tam si vlastně říkáme spoustu důležitých věcí. Teďka jenom shrneme tedy, jedná se o norskou společnost, která sem boty dováží už pěkných pár let. Jsou to boty, které jdou od standardní takový nízký boty, Ačkový, až přes BCčkou pohorku, po nějaký služební boty i třeba ski alpinistické boty. Takže samozřejmě tam vidět ten rozsah, ale stále se specializují jenom vlastně na tu výrobu těch bot, takže neutíkají jinými směry, což je vždycky dobrý znamení. Tyhle boty konkrétně jsou vyrobený v Rumunsku, což nám značí tak nějak, že společnost Alfa to centralizuje do Evropy, což jsem vždycky rád, ať už u Tilaku, Carinthia nebo podobných společností. A je to vlastně, jak jsem říkal, taková BCčková pohorka, takový etalon obuvy na chození venku. K čemu se ta bota může hodit? Je to pochopitelně chození s těžkým batohem, použití turistických maček, ale díky snížené hmotnosti, což je nějakých 650 gramů na 42 velikost, to můžete vlastně využívat i dost jako univerzální botu, takže i nějaký lehčí tripy někde v lese nebo něco podobného, tak samozřejmě není s tou botou vůbec žádný problém, ale myslím si, že ji tím budete maličko podhodnocovat, že ty svoje parametry použije nejlíp někde v trošičku náročnějším terénu. Pojďme se podívat, co bychom si o té botě mohli říct. Nejdůležitější, co nás tady bude asi zajímat, tak je cena. 9500 korun. Úplně teďka čtu ty komentáře, jestli jsme se nezbláznili. Nezbláznili, dobrý boty zkrátka něco stojí, pokud se podíváte na boty od společnosti Lova nebo podobný a opravdu budete chtít dobrou BCčkovou pohorku, tak se nějakých 7,5 tisících. V tomhle případě by to bylo dost podobný, nicméně je tady právě použitý ten materiál, který se jmenuje Alpha Air. Ten materiál je velice lehký, velice podobný, tedy není to celokožená bota a je to vlastně udělaný jenom kompletně z toho. Je tedy, jak se říká, lehký, odolný, je velice prodyšný, především díky té perforaci a co je super, tak APS znamená, že to je bezúdržbová bota. Žádný stříkání impregnací, žádný krémování, žádný vosk, nic podobného, stačí vám jenom hadr, teplá voda, otřete to pěkně do čista, maximálně kartáček, abyste vzali tu obsázku a ty boty budou jako nový. Pojďme se podívat na nějaký parametry. Řekli jsme si tady cenu. Co za tu cenu dostaneme? Jak jsem říkal, dostaneme za to parádní BCčkovou pohorku. Nahoře pěkný měkčený komín, který je stažený takhle dozadu. Máme tady samozřejmě jazyk. Ten jazyk je udělaný z materiálu, který je podobný korduře. Není teda udělaný z kůže. Tady zase úspora hmotnosti. Šněrování má několik pozic, které jsou prolisované. Jedna a druhá. Tyhle dvě pozice samozřejmě slouží k tomu, abyste si ty tkaničky zasekli tam, kde potřebujete, aby se vám to nepovolovalo. Takže nastavíte si tuhost stažení přední části, zafixujete tady, pak si nastavíte stažení kotníku, zafixujete tady a pak vlastně ten vnější vstup toho komínu a ten potom zafixujete tou tkaničkou, tou zkrátka zavázáním té boty. Když potom půjdeme směrem dolů, můžeme si všimnout, že ta bota je vzadu takhle vypoulená. Proč je vypoulená? Je to samozřejmě udělané kvůli tomu, že ta bota je tvarovaná. A není tvarovaná jenom během výroby, takže v okamžiku, kdy to je vlastně nasazený na tom kopitu, ale je tvarovaná samozřejmě i potom, takže v okamžiku, kdy tu botu sundají, zkontrolujou kompletně, že je v pořádku, tak ji napařej a začnou ji ještě dotvarovávat. Díky tomu, ta bota uvnitř má opravdu spoustu prostoru, který využijete na tu nohu a je jedno, jestli máte trošičku uší, vyšší, nižší, zkrátka ten prostor je zaručený, zároveň vzadu pěkně ten oblouček na patu. Díky tomu jste schopný tu botu nosit bez toho, aniž byste ji procházeli. Říká se, že v té botě musíte nachodit desítky kilometrů, než se přizpůsobí vaší noze. Osobně bych tohle z toho pohodlím přirovnal klidně k Zephyrům od Lovy, což jsou samozřejmě velice pohodlné boty. Půjdeme dolů, můžeme si všimnout prošívání. Prošívání dvojitý nebo trojitý. Máme tady minimum švů, vlastně jenom jeden a druhý šev a ten je prošitej 3x. Proč 3x? Vnější a vnitřní vrstva je standardní nit a uprostřed máme kevlarový vlákno, takže kevlarovou niť krásně prošitý, aby to zkrátka drželo, aby to jen tak nepustilo. Můžeme si všimnout, že ten materiál Alpha Air, což je vlastně ten syntetický materiál, z kterého to je vyrobený, kterýmu vděčíme jak za tu cenu, tak samozřejmě i za všechny ty dobré vlastnosti, je perforovaný. A to jak na tom komíně, tak zvnějšku, tak zvnitřku. Proč je perforovaný?
No, samozřejmě je to kvůli tomu, aby ta bota líp dýchala. Takže v okamžiku, kdyby to tam nebylo, ta prodyšnost by mohla být horší. Tady máme ale perforaci kompletně, vlastně skoro po celém povrchu. Díky tomu je ta bota opravdu velmi prodyšná. A to si troufnu říct, že je prodyšnější než kožená pohorka takhle v tom stavu. Zároveň můžete se ptát, jsou tam perforace, jsou tam dírky, to je přece nesmysl, teď dovnitř bude týct, tak čemu mi potom taková bota bude? To je jungle nebo co? Není. Pod tím máme samozřejmě Gore-Tex, takže takovýhle dírky o tom vůbec nevadí. Za prvý to napětí, povrchový napětí té vody nedovolí, aby tam do toho tekly hektolitry vody, protože ty dírky jsou malý, ale máme tam pod tím samozřejmě i Gore-Tex, takže ten to všechno zastaví a jelikož v těch místech se ten Gore-Tex nejspíš nebude nikdy ohýbat, těm ohybům bude docházet tady vepředu a ještě vlastně ne ani k takovým, protože to BCčko, tak tady má zkrátka velmi dlouhou životnost a vůbec se nemusíme bát, že by se to nějakým způsobem prodřelo a potom vlastně dovnitř teklo. Když potom konstrukčně se podíváme dolů, vidíme krásnou obsázku. A to vlastně úplně kompletně po celé té botě. Vzadu potom vytaženou opravdu vysoko, vepředu vytaženou až na tu špičku, což je samozřejmě super, protože ty boty potřebujeme mít co nejpevnější a v okamžiku, kdyby tady tohle nebylo, tak si můžeme zadělat na problém, protože budeme chodit po nějakých šutrech, někde se smekneme, mohli bychom si to poškodit. V tomhle případě za mě úplně v pohodě. Docházíme vlastně ke spodku té boty, uvnitř té boty. Jediná taková věc je standardní vložka. Není nijak tvarovaná, já ji asi ani nevytáhnu, ale dá se vytáhnout. Ta vložka samozřejmě může být nahrazená nějakou speciálně tvarovanou vložkou podle vaší nohy. To já osobně mám ve všech botech, protože zkrátka je to pohodlí, ke kterému já nechci se otáčet zády. Mezi podešev je kombinace evapěny a pořádný výstuhy. Evapěna vám pomáhá v tom, že když někde došlápneme, dopadneme, tak zkrátka nebude to 100% vibrací přenášet do toho chodidla a do kolen. A ta výstuha je tam pochopitelně kvůli tomu, aby ta bota byla opravdu tuhá, jelikož je to BCčko. Podrážka je takovým posledním důležitým bodem, který tady musíme probrat. V tomto případě pochopitelně podešev od Vibramu, ale co je důležitý, tak společnost Alfa spolupracuje s Nokianem. Nokian, jak víme, tak dělá skvělý zimní gumy, takže tady v tomto případě máme vlastně jedinečnou možnost, u nikoho jiného to nenajdeme, kombinace Vibramu a Nokianu. Takže tyhle podrážky jsou opravdu ideální na to, aby se to jen tak nesklouzlo. A to ať už na standardním mokrým povrchu, nebo na mokrý skále, nebo i na nějakým sněhu a podobných věcech, takže za mě super a pochopitelně můžeme používat i turistické mačky, to je asi na první pohled jasný. No a poslední dva parametry, které tady nezazněly, tak je výška, to je 16,5 cm toho komínu a hmotnost. Hmotnost je 650 gramů. 650 gramů na takovýhle boty je opravdu málo. Vděčíme za to právě třeba tomu odlehčenému jazyku, ale pochopitelně i tomu materiálu Alpha Air. Díky tomu je pár těch bot třeba o 400 až 500 gramů lehčí než pár celokožených pohorek, což je samozřejmě hrozný rozdíl. Díky tomu ty boty nemusíte nutně používat vlastně jenom tam, kde by se používat měly, tedy tou náročností, tedy nějaký celodenní trek s těžkým batohem skrz náročný terén, ale klidně si to můžete vzít i na něco lehčího, jednoduššího, protože ta hmotnost těch bot vás zkrátka nesedře, což si myslím, že je super. Přátelé, Walking Alpha Air, jak jsem říkal, celodenní výlety, vícedenní treky, vysokohorská turistika, použití maček, super materiály, nízká hmotnost. Je jenom na vás, co si o nich budete myslet. Koukněte klidně dolů do odkazu nebo do popisku. Najdete tam jako vždycky odkaz na tyhle boty, takže se na ně klidně můžete podívat i na stránkách. Osobně si konkrétně ten model beru na testování, takže určitě se o něm dozvíte víc. Díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.